Vánoční čas je tu a my bychom vám všem, návštěvníkům, přátelům a obchodním partnerům Galerie Dragoun, rádi popřáli kouzelné a radostné svátky. Ať jsou tyto dny plné štěstí, pohody a inspirace. Těšíme se, že se i v příštím roce budeme setkávat v Galerii Dragoun. Čekají nás nové výstavy, koncerty, akce a mnoho příležitostí k inspiraci a sdílení umění. Krásné Vánoce vám všem a těšíme se na vás v Galerii Dragoun v roce 2024.